Dobrý den, tak to vítám a děkuji za účast. A shrnu data, které bylo podobné, jako řekl ministerstvo životního prostředí, a možná vám dám ale jiný pohled. Pozor, já mám špatnou prezentaci. Tak si shrnu ty data. Já děkuji, to je správná prezentace. Já bych jenom upozornil na jednu věc, vlastně, a to se věcí. Tady vidíte právě ten problém České republiky i z hlediska směsných komunálních odpadů. A je to daný tím, že vlastně, když se podíváte na ty data, protože jenom aby jsme si udělali představu, tak až 2018 vlastně byla sjednocená v Evropě, co je to definice komunálního odpadu. A díky tomu vlastně dneska máme porovnatelné data v Evropské unii ze všech států. A my do té doby jsme vykazovali produkci zhruba na úrovni 370 kg a dneska vlastně už máme nadprůměrnou produkci pro Evropskou unii. A tady, když vidíte vlastně ty dva sloupce v tom čtverci, to je vlastně množství odpadu, který likvidujeme vlastně, tak to je dynamické užití nebo skládkování. A to vlastně představuje ten zbytkový odpad. A ten zbytkový odpad máme zhruba 80 kg vyšší než je průměr Evropské unie. A je důležité vlastně ho snížit. A je to vlastně jeden z těch důvodů vlastně je, proč hodně skládkujeme, je i to, že máme vyšší produkci. Obcím se to daří snižovat, ale já mám obavy, protože třeba například Česká republika převedla tu samosprávu až na obce a ve skutečnosti třeba živnostenský odpad, který visí ve vzduchu. A živnostníci třeba produkují třikrát víc toho zbytkového odpadu, než je třeba průměr v Německu. Čili vlastně na ně působí jenom ekonomický nástroje. No, takže je otázka, vlastně, jak budeme plnit. Možná, že se obcím, spousta obcí podaří splnit cíle, ale vlastně uvidíme, jak dopadne i Česká republika. Pardon, já jsem něco zvlášť, co nemám. Jo, tady jsou ty data, které představila paní inženýrka Vouková. Tady vidíte vlastně, že do roku 2020, vlastně to jsou data z obcí, a tady vidíte, že vlastně skutečně vlastně, dokud jsme nepřijali novou legislativu a než mi došlo ke strašné skládkování, tak to množství zbytkových odpadů v podstatě stagnovalo. Teď se vlastně první roky vypadají, že se ta situace zlepšuje, že se ta novela povedla, že to skutečně ten ekonomický nástroj pomáhá. A naznačují to i třeba výstupy z odpadového ostra, které pak představíme. Takže i odpadový ostra trošku poskytuje data o tom, že vlastně ta legislativa tady do těch věcí to začíná trošku řešit. Já jsem ty data tady doplnil ještě právě, protože vlastně tady každý rok bude teďka hrát roli, protože se vlastně čím dál víc obcí vlastně, jak rostou skládkovací poplatky, začíná ty odpadové hospodářství řešit. I když bohužel každá sama, to je vlastně to, že to právě trvá. Ale tady vidíte vlastně, to jsou ty data z tiramisu, a v některých krajích dochází vlastně posunům a vlastně daleko ještě zajímavější jsou právě výstupy na úrovni ORP, čili vlastně třeba jsou ve vašem ORP může být vlastně třeba produkce směsného komunálního odpadu rozdíl 100%. Mezi nejmenším a nejnižší ORP může být to. A v České republice skutečně už máme obce s rozšířenou působností, kde jako celé ORP má produkci po 150 kg na obyvatele. A jsou to právě obce třeba, které do toho hodně šly, kde mají zavedený motivační systém. Je to třeba Mikulovsko, Kyjovsko, ale podívám třeba i Veskydy, Jabunkovsko. A tady vidíte vlastně, že ten trend klesající produkce směsného komunálního odpadu potvrzují i data EKOKOMu za rok 2023. Tam si jenom je potřeba dát pozor, protože data EKOKOMu nejsou kompletní.
Takže oni ty data jsou o něco nižší, než je skutečná produkce, protože EcoCom vydělá průměr ze všech obcí celé komunální odpadu a jenom tam, kde mu ty data odpovídají, protože v těch hlášeních, jako se musí hlášení v ISPOPu vychytávat chyby, tak vlastně i ten EcoCom to nějakým způsobem ošetřuje. Ale ty trendy jsou jednoznační a skutečně to vypadá dobře. Já už to zmiňuji právě v tom odpadném Oskaru, protože skutečně roste počet obcí v České republice s produkcí pod 150 kg. Vlastně dneska zveřejníme vlastně tiskovou zprávu k celou republiku a výsledku, kde budete mít i v příloze vlastně nějaký přehled obcí i měst vlastně v těch jednotlivých kategoriích. Dokonce rostou krajské města, s kterými mají produkci s počtem odpadů. Vlastně my, když jsme začínali odpadový Oskar, tak vlastně nejmenší produkci měl vlastně město Písek. To bylo největší město, pak se stala Jihlava, první krajské město a dneska už to jsou Pardubice a Karlovy Vary, že už máme tři krajské města s produkcí pod 150 kg, čili se daří snižovat i na těch velkých věcí. Jak jsem řekl, těch počet obcí, ty tlaky na ty obce jsou. Velice dobrý, zajímavý příklady a v letošním roce se začínají projevovat a objevovat nový příklady, protože se začínají objevovat obce, které zavedly poplatek podle hmotnosti. Čili tam byl musel vychytat systém vlastně čipování, vážení, aby to bylo spolehlivost a tak podobně. Ale čili museli to testovat jak svozové firmy, tak všechno, takže vlastně ty technologie se musely otestovat. A najednou se vlastně už začaly objevovat vlastně v první firmě, který výrazně snížili podobně jako systémem door-to-door díky vážení tu produkci zbytkového odpadu. Třeba jsou znám obce, které snížily třeba 80 kg během jednoho roku. Znám obce, které snížily během tří let produkci směsného komunálního odpadu o 150 kg. No a takže ten potenciál je, on bohužel vlastně na semináře a odpadové hospodářství se zajímají obce většinou s nízkou produkcí. Ale vlastně my jsme v Arnice udělali takzvanou metodiku, vytvořili metodiku, jak si spočítat maximální doporučenou hodnotu produkce. A vlastně v podstatě ty obce, které mají tu produkci vyšší, mají ekonomicky jednoduchý, protože ty horní hranice se dosáhnout pouhým tak nějakým technologickým nastavením systému, dokonce i bez nastavení pejtů. A v podstatě 50% obcí, možná ještě víc, by měla přenastavit svůj systém. Třeba Ústecký kraj, jeden z velkých problémů třeba Ústeckého kraje, je týdenní svoz městního komunálního odpadu. My jsme kdysi před 10 lety, když se designovali, nebo před 15 lety, když se designovalo odpadové hospodářství, tak se designoval objem popelnic na 4 až 6 litrů na osobu a den. Jenže díky tomu, že vlastně dneska vytřídíme obrovský kvanta těch objemných složek, jako je právě papír a plasty, tak dneska můžeme designovat na 2 až 3 litry. Takže jsou tady příklady měst, které mají 20 litrů na týden, ale i nižší jsou třeba vlastně 120 litrů popelnice pro rodinný dům. Při 14-denním svozu je dneska běžný. A bude tady i třeba Skokově, tady budou oceněny města, třeba je tady zástupce, měl by tady být zástupce z města Strohnova třeba a podobně. Ale z vysokého místa se takže snažil na další. A samozřejmě já považuji za důležité, že obce i zveřejňují nějaké data o produkci, které máte ze zákona, ale dělá to v této chvíli tak zhruba 20% obcí, přestože to já to považuji za důležitý a je to otázka i možná nějaké kampaně nebo nějakého cíle. A vlastně proto i třeba mi pro obce připravím nějaký typový vzorový příklady dobré praxe i třeba v této oblasti. Samozřejmě vlastně obce, tak by se to zdálo, že obci se daří a se slouží skutečně velkou pochvalu, ale řeší obce, řešíme v obcích spousta problematických otázek. Já vlastně každoročně pomáhám obcím a vlastně komunikuju s velkým počtem poměrně starostů. Vlastně dělal jsem teďka, přednášel jsem vlastně 9 velkých kurzů celodenních pro sdružení místních samospráv.
A bohužel vlastně je velký problém je v tom, se ukazuje, že jsme skutečně přenesli tu samosprávu na každou obec sám, že já jsem třeba dělal analýzy ORP, čekal mezi sousedníma obcema už byly 100% rozdíl jak v ekonomice, tak v produkci odpadů. A navíc vlastně třeba, takže doporučím obcím spolupracovat na různých úrovních. Vlastně proto třeba jsme tady i dneska pozvali třeba Pobeho, aby vám ukázalo vlastně, jak tady, jak vlastně začali zvážit odpady v povodí Dolní Branky, ale před dobrý příkladem společnost Sompo. Ale jde o to, že vlastně v rámci spolupráce můžete dělat i společnou v rámci třeba masky nebo regionu Združení obcí o světu. Nemusíte, protože ani obce nestíhají dělat o světu. My řešíme stání kontejnerů, protože i tady se mění místa uložení, to je hlavně otázka velkých měst, ale možných míst, ale třeba, když máme intenzivně, kromě snižovat odpady v zahraničí, tak tam je třeba osvěta, se dělá jedna osvětová akce na 1000 obyvatel. Tak si představte, máte 10 000 město, tak by tam mělo být 10 akcí za rok. Tím se myslí samozřejmě, že můžou souběžně být pro víc skupin a podobně. Máme poměrně složitou konstrukci místního poplatku za odpady. My vlastně v podstatě máme, platíme za nádobu, ještě to přepočítáváme na hlavu. Tady bohužel buď se změní zákon, nebo by muselo přijít ústavní rozhodnutí ústavního soudu, ale v listině základních práv a svobod je, že prostě poplatky musí stanovat zákon, což nám neuvěřitelně komplikuje situaci. V zahraničí to je prostě skládačka, fixní část, pohyblivá část podle produkce směsného komunálního odpadu, plus chcete svážet trávu, zahradní odpad od domu, tak si připlatíte. U nás to prostě nejde právě díky tomu, že jsme v roce 89 příliš omezili legislativu. Samozřejmě nemáme dořešený třeba kontrolu živnostníků díky tomu, že chodí do konce, jakoby. Já řeším třeba teďka letáky, třeba tam scháním o letáky, vysvětlí náhodou letáky ve vietnamštině prostě a další jazykové mutace, vlastně, které se hodí, čili vlastně to. A řešili jsme i rekreační oblasti, ale i ty se dají řešit, ale je to všechno problém celého odpadového hospodářství, že se mu můžete věnovat. Ale 10 let a 3-4 roky, když dosáhnete nějaký hmatatelný výsledek. Ten rozbor odpadů, který vidíte, to mám zveřejňovanou MŽP. Tady je třeba důležitý ten indikátor, když vlastně vezmete tu tabulku dat z obcí a sečtete to, tak vlastně víte, že v komunálním odpadu se skutečně vyskytuje 40 až 50 kg papíru, 30 až 40 kg plastu, 20 kg skla. Tady vlastně, když narazíte na obec, která třeba vytřídí jenom do 10 kg plastu a má nízkou produkci odpadu, tak něco není v pořádku. Já jsem třeba dělal poradenství v obci, oni mají 72 kg produkci odpadu, ale měli třeba, nechali si udělat rozbor a měli asi 25% papíru a plastu díky dlouhým docházkovým vzdálenostím, díky tomu, že ta obec byla rozříznutá frekventovanou silnici. Měli málo bioodpadu, neměli tam 30%, měli tam do 10% bioodpadu, čili tam skutečně hodně lidi kompostujou a třídějí. A jsou obce, kteří skutečně svou osvětou a kontrolou domácího kompostování jsou schopni to snížit. Ale to jen neříkám, jak se ty data využít. A je to bioodpady budou velký cíl, protože tady vidíte třeba vývoj složení směsného komunálního odpadu v Belgii ve Flandrech. A tam třeba mají skutečně 3x nebo 4x menší množství bioodpadu ve zbytkovém odpadu. Čili je to skutečně významná složka. Tady vidíte, je to, protože to je klíčový tok, to je vlastně metodika Ministerstva životního prostředí Slovenské republiky, který dělal Bronislav Moňok, přátel země z Košic, nevázný, kde vlastně dělali. Tam je klíčový docházková vzdálenost, já když dělám analýzy v obcích, tak vlastně ve chvilce, kdy není zaveden do dané odpady nebo prvé se domácí kompostování, jsou tam ty kontejnery na bioodpady hodně vzdálený, tak tam významně klesá právě třídění kuchyňského odpadu. No, takže vlastně to bude velká výzva.
a za takovou velkou výzvu já považuji regulaci nároku na směsný komunální odpad, že tady vlastně taková tabulka vlastně, jak zhruba odpovídá produkce, my se potřebujeme dostat zhruba průměru 2,5 až 3 litry. A v České republice jsou skutečně obce, které dostaly ocenění Oscara, a protože mají třeba nízkou produkci odpadu, tak já si kontroluju, kolik popelnic vyvezou. Takže jsou třeba obce, kde domácnost průměru vyveze 1,5 popelnice za rok, nebo 3 popelnice, to dosahují ty nejmenší vlastně obce. Takže to je jenom tak, co jsem chtěl připravit datum, abych to děkuji za pozornost.